V Roudnici nad Labem došlo k nezvyklé havárii a poměrně závažné, protože když přijde k havárii kamionu a ještě navíc s takovým nákladem jako ten dnešní, tak si každý myslí, že se může stát i to nejhorší, ale vy mi vlastně řeknete, že to tak nebude. Co se tu vlastně stalo? Stalo se to, že z důvodu nepozornosti řidiče, který nezvládl řízení naše automobilu do cisterny, došlo k tomu, že vyjel mimo vozovku a v příkopu převrátil jízdní soupravu, návěsový taháč s automobilovou cisternou na bok. Je asi zásadní, co vezl? Přeprava zkapaněný plyn, propan-bután ve směsi. Ta obava samozřejmě, slyšíme, zkapaněný plyn, mohl se něco stát? Ano, ten plyn je nebezpečný tím, že se jedná o látku vysoce hořlavou, ale přeprava je prováděna přesně podle podmínek dohody pro přepravu nebezpečných věcí a k tomu je konstruováno i ta jízdní souprava, to znamená jak taháč, tak i ta cisternový návěs. Konstrukce vozidla zabezpečuje to, aby při nehodě takového typu, jako se stala tady v Roudnici, aby nedošlo k úniku přepravované látky. Nicméně tahač se položil na bok, k porušení cisterny nedošlo. Je to tak, tahač se položil na bok i s cisternovým návěsem. Platí to, co jsem řekl před minutou, k úniku přepravované látky nedošlo, cisterna je těsná, je dostatečně zajištěná, aby nemohlo dojít k proražení nádoby a také nedošlo k úniku pohonných hmot nebo kapalin, takže nedošlo ani ke znečištění životního prostředí uniklým palivem. Takže v podstatě dá se říci, že došlo pouze k materiálním škodám, k nějakému úrazu došlo? Ne, k žádnému úrazu nedošlo, řidič byl upoután, takže se mu nestalo vůbec nic, není zraněn, neutrpěl ani psychickou újmu, je tady s námi a pomáhá nám při řešení události. Co se vlastně bude dít nyní? Nyní dojde k tomu, že se nám již podařilo odpojit tahač návěsu od automobilové cisterny. Tahač návěsu nyní přijede odtahová služba, otáhneme ho do autorizovaného servisu, kde se posoudí škoda a cisternový návěs se pokusíme postavit na kola a budeme jeho obsah přečerpávat do automobilové cisterny, kterou už máme připravenou. Jak dlouho trvá vlastně přečerpání takovéhoto nákladu? Já odhaduji, že to přečerpávání nám bude trvat asi 3 hodiny. Takže definitivní odstranění závady, respektive uzávěrky? Já očekávám, že bychom mohli se všema činnostma být hotovi tak mezi 18 a 19 hodinou. Takže do 20 hodin v podstatě bude tato lokalita průjezdná? Předpokládám, že ano. Děkuji za vyjádření. Není zač.